Nicméně, přátelé, udělal jsem Gereta. 98 Gareth Bale and Fair a nakonec nedopadlo jak Agüero a Marcelo a tak podobně. Celkem nejistý karta, upřímně. Musel jsem ji udělat, dal jsem do ní, přátelé, asi nějakých 200, 250, nejsem úplně nadšený z toho, plus pár ratingů, nebo co pár ratingů, téměř 95% high rated folders karet tam zahučelo, ale i červené, což v životě bych je už jako stejně nekoupil, jako Van Dijk, koho jsem tam ještě házel, Ansu Fati, Goury, dokonce jsem tam hodil i Medium, Medium, já už jsem tak zblblej z těch F1ček, Mid van der Sara. No ale prostě tuhle kartu jsem tam nemohl nechat ležet a tým vypadá následovně, čere. Stále sedím na 9,5, ne, 9 milionů coinech. Téměř, cca, zaokrouhlujeme nahoru. A koupil jsem toho Valverdeho. On teda sice vyletěl asi o 200k, díky tomu Baleovi, ale zkusím si ho. Pravděpodobně ho asi jako po víkendovce prodám. Ale je to téměř untradeable až na Valverdeho s Pereirou. Tyhle dva jsou obchodovatelní. Valverde a Pereira, když prodáme po víkendovce, tak bychom se teoreticky měli dostat na lehce k 10 mega, možná 10 mega určitě po víkendovce. Asi zamává trošičku i s R9em a s CRkem a... Počkej, tak teď ti nerozumím, kámo. Tak mě nech, ne? No, dobrý. Jednu, dvě karty, čili já nemám skóre. Jsem udělal Lozana. Nevím proč, jen tak jsem si ho udělal. To je červená, ale dobrá. Teda na trhu. To mez bisíčku. Těch zbylých jako 7. Nice, korona. To byla nějaká moc velká rychlost, vysoká, Gerete. Musíš zpomalit. Už jsem postarší. Určitě. Je vlastně ale jediný, čím to jako tak nějak udržuji při životě, že? Oh la la, first of many. Toho druhýho znám. Nějak Denoso se jmenuje, nebo tak. Gerete, na první dobrou tohle má být. On vymýšlí strašně divné věci. Jmenuje Oto a je úplně mimo, tak jsem si na Otě se vzpomněl, že... Výborný, Gerete. Geret. To nebylo zas tak jakoby už až tak moc jako oznám. Ale o tom potom. Ale my jsme tak nějak jako byli rádi, že jsme to sehnali téměř jako na poslední chvíli a ono vždycky si vem. Tak asi tarfy, ne, drmy, myslím. Jak je to tvrdý a bolí to. Každý krok. Hezký Geret. Nebo drmy. Kromě vole nějakých blond vlasů a tak podobně, protože do toho ti nikdo nepůjde. Může sednout na koně a jet do Decathlonu pro trofej. Ale pneu, já to vždycky jakoby ty kartičky dávám jakoby k sub giveaway. Vemu je zítra na ten, teda zítra, ze Sparty. Přijde asi nejspíš podívat. Ano, Chiellini, my goal. Tak to je proto, že na něho Vojta 0303 začal mluvit. Pokeca o politice. Nula doslova. A tak Matěj, ty děláš 70 icon picků a icon picků za rok, že jo? Takže u tebe to je těžký to nastakovat. Hele, kasiné. Že, jakože lidi, že to hrotí. Na skillely
Prosím, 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 you fucking freaking legend. 21, abych si tam zahrál s těma. A nebo podívat se prostě, co si tam měl za týmy a tak podobně. To rozhodně není na škodu. Yes. Ale furt si jako myslím, že by ten Bailey chtěl jako udělat nějaký velký přestup, aby se prostě uvedl na takový ten self-flex, víš co? Ho tu chtěl, nevím, jak moc se... A teoreticky... Upřímně by si ho tam chtěl. Hele, nedá se tomu říct asi úplně jako ne v naší situaci. A i díky tomu, že jsme je neproměňovali, jsme... A já bych mu to tak přál tomu Edenovi, ty vole. Já bych tak přál fanouškům Realu Madrid zažít. Já nevím, no. Jestli v januári úplně. Jestli se takového hráče budeš zbavovat. Ač s Fulhamem. To je free win? Uaradej. Čere Mickey Mouse Weekend League. Já si myslím, že jakmile ho oznámí, tak tam je... Kámo, jak mi tam pušnu toho Milita? Jako teď mě ustřelilo trošičku z toho, když jsem viděl tvůj zprávu. Open lobby Pacman. Ale ty vole, dneska jsem jako pro možná drmy. Ne, já jsem nic nedržel. To GG chat, ne, to asi vypínáme. Ale zítra pracuji jako normální člověk, já taky zítra pracuji jako normální člověk hostu. Ale pokud budeš, nebo počkej, chtěl jsi hrát? Protože pokud jsi chtěl hrát, tak OK, tak to beru. To beru, to buď. Cůj. Kámo, tak tohle je fotbal. Bude to v tu středu chytat? Suj. Protože spálím smlouvu. Kolik tam je? Aspoň 500 eurí? Ale tohle bylo asi nejspíš jako nejlepší závod na kukačku, no. Když pomineme to, co tam bylo jako s tím Joeem, ale dostal se z toho, takže jako pohoda asi, no. Pití a tak, no. Takže to se nějak jako ne... Hraje 5 at the back, teda 3-5-2. Tak asi by do toho možná To stejný, vidíš Leclerca bez... Vidíš Leclerca bez... Oni strašně dropují. Budu spíš tak nějak jako zkoušet. Ok, to vypí... Ale je dobré, udělal bych ho. Oj. Dobře, teď je kolik? Teď je pod 8. Dobrý děl. Možná na 11. FC koupy. FGC playoffs vibes. Ty jsi zase koukal na nějaký turnaj, že? Výborný. Furt si myslím, že by to bylo až moc hezká pohádka, která nebude... Krásný gol. Ty vole, ale Karasko, tohle musíš dát. Ty vole, Gerete, pojď. Sweet. Se podíváš ze záznamu, přetočíš si to třeba o 2, o 3 minuty, tak se podívej na jeho tým, co tenhle typek má. Dobře. Je, on dělá tady to s tím. Okay. Kam on má i Riberyho? Ok, Livot. Za 4-9 Saba. Kendall Jenner. Virus.
Ježišmarja. Nebyl. Nice. What a win. KSV Kolín. What am I playing? No nic, tady ten typek se moc snaží. Jdeme na to. Pro provodky rejvačka? Asi jo, že? R1, let's go. To je nádhera. Maňan, OK. 89 physical, 89 bránění. 90 dribbling, 85 přihrávky, 63 střelba, 99 pace. Frimpong. Pimpong. 9-1 physical, 9-2 bránění, 9-1 dribbling, 93... to vypadalo nadějně. 86 pace, rise. 87 physical, 90 bránění, 97 dribbling, 88 přihrávky, 86 střelba, 99 pace. Quadrado, ten se člověče může hodit. Vezmeme Quadrada. Ten furt stojí celkem dost a je to strongling na Chiellinyho. Nehodí, Rikečko moc malej, nebo co? 9-1 physical, 9-3 brání, 80 dribbling, takže 100 P-Rex. Škriňár. 8-9 physical, 8-9 brání, 90 dribbling, 8-5 přihrávky, 63 střelba, 9-9 pace. Pimpong. Goleman, Alisson. 70 physical, 50 bránění, 9-4 dribbling, 9-1 přihrávky. 9-5 střelba, 9-5 pace. Sonaldu, nice. Ani zas tak zlý. OK, vezmu Sonalda. A bylo by mi asi fuk, kdybych to jakoby dojížděl třeba poslední. A pome. 3x9-1 plus. Quadrado, ale tak ten furt něco stojí, no. Včera to není takový průser asi. Koš se ještě zatím. Taremi Maňan, OK, no. Ale Quadrado to celkem jako saveuje, to je furt 200 plus, ne? Trošičku proděláváme. Ale Valverde byl fajn. Toho určitě koupím někdy zpátky. Byl klanky, ale dobrý. Dobrá fankarta, dá se s ním hrát, nemá nějaký úplně přehnaný staty, co se týče gólu a asistencí, ale dá se určitě hrát endgame. A co jsme tady ještě vyzkoušeli novýho? Carrasco taky dobrý, ale Sané je třeba lepší upřímně. A Čuky na to CM-ko taky stačil. Celé, dal jenom jeden gól, chudák. 1+3, člověče tam nikdo neexceloval statama. Tohle víkendovku, nedá se nic dělat, no.